A cena hokejistů HC Hoceláři Třinec byla odstartována. Cižuré a rychle jde v tuto chvíli do čela Farmeda s Adamem Florianem, která se ujímá tempa a vytváří si krátce po startu náskok zhruba 3 délek v tom prvním oblouku před první cílovou rovinkou, dále Cižuré, Heli Jape a Doména, zvnějšku potom Eiger, Farmeda stále na vedoucí pozici, zavedla pole koní poprvé do prostoru cílové rovinky, na druhém místě Cižuré, třetí Heli Jape, dále Doména, Ortatil, Eiger, Galera a pole uzavírá White Ghost. Farmeda s Adamem Florianem poprvé probíhá prostorem cíle na prvním místě, dále Cižuré, Heli Jape, Doména, Eiger, Portatil, Galera a White Ghost. Koni mají před sebou necelý jeden okruh. Na začátku protilehlé rovinky, stále Farmeda na první pozici, následuje Cižuré, Eiger, pozici si lepší White Ghost, v té první polovině je ještě Heli Jape, následuje Doména, Portatil a Galera na poslední pozici. Na konci protilehlé rovinky se nám pole více vyrovnává, sice Farmeda stále ve vedení, ale ten náskok je maximálně do dvou délek, Eiger v tuto chvíli na druhém místě, následuje Cižuré, White Ghost na čtvrtém místě a Portatil na páté pozici. Dále Heli Jape, Doména a Galera. Koně jsou v oblouku před cílovou rovinou, poslední stovky metrů z dostihu, zhruba 500 metrů do cíle. V čele dostihu je dvojice Eiger a Farmeda. 400 metrů do cíle, na bariéře Farmeda, zvnějšku Eiger. Následuje Portatil, Cižuré, White Ghost. Dále potom Doména, Galera a Heli Jape na poslední pozici, 200 metrů do cíle, stále Farmeda na první pozici, ale zvnějšku je tam Eiger. Tak do to bude z této dvojice, vypadá to, že nakonec Eiger s Michalou Musialovou si doběhne pro vítězství v dnešním čtvrtém dostihu. Eiger v cíli první, Portatil na druhé pozici, White Ghost, následuje ještě Galera, Farmeda, Cižuré, Doména a Heli Jape.